Mohl se podívat blíž daleko hledat. Velká základna. Ale nevím, kde jsou moji kamarádi, musíme zachránit. Mohl bych nějak využít tu vysílačku. Kdo je tam? To nemusíš vidět, ale jdu si pro tebe. Marfane. Ano? Marfane, vstávej. Bavili se o tom, že mě někde odvedou nebo něco a já se prostě bojím, že už se neuvidíme, takže kdyby se mi něco stalo, tak měl jsem tě rád. Já tebe taky, ale to se nestane. Co potřebujete? Jídlo! Tak mi odej. Jídlo! Musíš to říct celo, ne, abys mi to dal. Co to je jako? Což já určitě nebudu. Fuj. Tohle. A to jíst dáš srdu. Chci nové jídlo. Tohle jíst fakt nebudu, chci jiné jídlo. A hned! Po vás všechny nakopu, já vám to jasné. Já vás nakopu. Dobře, já vám něco donesu. Dobře, ty dveře. A kde je, všichni si ty jeden slovo. A ty nečum. Tohle, co si jako myslíš, že na nás budou dělat frajera? To jo. Zase se vyplní a bude rád, že jsi dostal vůbec něco. Já je fakt nakopu. Nedaj mi to, že dveře tako. Pojď sem! Klírek. Vlez zpátky do celé. Dáš si srandu? Jenom čistou vodu? Máš štěstí, aspoň něco. A dostanu co? Hovno. Taky dostaneš. A zeber. No tak. Zeber to zkaže jídlo, fuj. No to si tam nech na později. Vy máte štěstí, že jste něco dostali vůbec. Škoda mluvit. Tak říkáš, škoda mluvit. Hej, vy šulíni. Neříkali jste nádou, že mě odvedete nebo něco, no? Tak, chtěli jsme to nechat na později, ale když chceš, tak pojď. Ne, Marfane, co mám dělat? Nech to být. Ne, já si dělal srandu. Pojď nebo střelím. No to je dost vaše svoje ani jídlo. To nezačí, to je ta bouřka. Nejde. Pojď s náma, jdi dolů po schody. Pomoz mi, Marfane! Nebo Marfane! Budeš v pořádku. Uticho, auta! Tak co to uděláte teďka? Tak pojdeme. Proč mi vedete? Svině jedna! Máš nějaký problém? Přestaň! Vidí se! Uvidíš. Pojď rychleji trošku. Mám na to celý den. Pojď, jdeme. Proč to děláte? Co jsme ho udělali? Být ticho. A běž. Jinak tě zastřelím doma. Tak zkus, no. Jdeme. Pojď. Běž, ne? Dolej! Nebyl líný. Hovada. Jako kdyby ti bolely nohy, když jsi byl malý třeba. Pojď rychle, honem. Tady dolů. Dělej. Oh, hoši, tady tudmata asi nepůjde. Ale pro tebe, jo. Hej, ty modrý kapitáne, čo, si vypadáš jak debil. Ale skápni už! Až já už to zvládnu. To je všechno, co umíš, že? To si ale... Skápni! Už držu hlubu! No již, chlapi, tak jsme tu.
Ticho. Co to teď udělat? Au. Utíte ještě. Tam. Ne. Co to děláte? V kraju. To máš za to si, hajzle. Za co? Hajzle.